Petra Janů. A Marta Kubišová. Takže teď malé vizitky všech tří zpěvaček. To tedy byly tři nejoblíbenější zpěvačky v kategorii zpěvaček solových, tedy ždam. V soutěži mám rád. Je zajímavé, že všechny tři, tuším, už získali to nejvyšší ocenění, jak si ve svém oboru, to znamená Zlatého slavíka, tak teď jsem zvědav, která z nich obdrží ještě tohleto. Já vám přímým přenosem teď řeknu, co tady je skutečně napsáno státní notářský Notářství pro Prahu, čili to není jen tak razítko nějakého šéfredaktora. Je to tady 87 320 hlasů, slečna, to zní mnohem líp, že jo? Slečna Iveta Bartošová. Srdečně blahopřeju, tohle to je pro vás, tohle taky, ale jedna otázka k tomu. Co teď ještě, když už Zlatý slavík, Zlatí slavíci a teď tahle ta trofej, kam dál teď? Miminko. A je to, tak předem blahopřejeme.